Čau lidi, dneska jsme si pro vás připravili video. Já mám Thompsona a kamarád si ten pistol vybírá, takže já nevím. Jo? Teď právě že má, jak se jmenuje? Jak se jmenuje? Je to snajperka. Je to Sniper 182. Jo, takže začneme střílet. Připravit. Počkejte, já se ještě musím rozmístit. Pozor. Pozor. Počkat. A se omlouvám. No, dobrý. Počkat. Já tady nějak nasměruji ještě kameru. Když už já natáčím. 3, 2, 1, teď. Už je tady. Zabiju tě. Prčec. Ty vole. Mrtvej. Tak co ty mažote? Jak myslíš? Zabiju tě. Já mám konec, kde máš tablet? Potřebuji se bránit. Já. Přeměnil jsem si schválně zbraň, mám rotačák. Tak, to je od nás vše. Tohle je aplikace Guns.